půl hlavy větší. Jde vidět. Prosím. Vítám vás. Ahoj. This is where the movie gets its mojo, baby. Groovy. Nevěsta. Dobrý den, proč jste tady dneska? Proč jste tady dneska? Za jakým důvodem? Jdete nějaký poměti hodnosti si prohlídnout? Tak doufám, že to přežijete. Ten dnešek, zbytek určitě. Když přežijete dnešek, tak zbytek určitě. Taky no. Dobrý den, proč jste tady dneska? Za jakým účelem jste tady dneska? Nějaký paměti hodnosti si prohlídnout nebo něco? Aha, tam ten naproti? Ten s tím průchodem? Tak jdem se do něho podívat? Možná to náměstí tak ještě. Dobře, dobře. I s obsluhou? Tak jdem se na ně podívat, jakou, co nám nabídnou. Tak oni dávají minimálně měsíc, aby měl člověk čas si to rozmyslet, že jo. No, my jsme z toho udělali index, jsme dojeli od taky vlastně z Brna, tak to je vlastně měsíc a půl. Takže to bylo jako impulzivní rozhodnutí? Před měsícem prostě? Ne, to bylo jako ne, já už jsem mi to řekl. Pozor, je to na záznam, je to na kameru, jo? Bude to nahraný, takže... Ona už vzala radní listy, všechno do Anglii zemluvila, víš? Všecko, jo. Jako, tak jsme ještě nevěděli, jestli to budeme dělat ve Francii nebo v Anglii, víš? Jo, nebo na lodí, nebo pod vodou, no, jako no. Jo. No. A nakonec to padlo na Frýdek místě, které... My jsme zapomněli na to po cestě, víš? No to... Ne, my jsme to nechtěli bezpačit. Vy jste byli tak rádi, že jste se viděli, že jste zapomněli na formality vyřizování. Jirka se ptá, kdo vede nevěstu. Nevydržela v tom divarvení. No, on tady není, no, tak jsme myšli, že Lumi by to jako bral brácha, víš? Že? A nebo se tam bude tak hromadně, ale? My jsme chodili hromadně, ale protože jsme byli vlastní, že jsme byli jenom my dva, jako jo, bez rodičů. Můžeme říct si to. Takže první je test nevěstou, jo? Tak se postavte tady. Jo. Nich by měl jít s maminkou. Maminku nemá? Já mám tatínka tady. No, tak to může být. Tak potom jedí s tetou? Postavte může. Se normálně do dvojica, tam už to nějak spravíme. No. Ale my jenom, že jsme to viděli ve filmech, neměl by ženich jít první a potom by měl čekat, až tam dojde nevěsta? Ženich potom jako s maminkou. Já už nevím. Vždycky ve filmech vidíme, že ženich už tam čeká a v tom jde nevěsta s tatínkem. Tady se postavte.
předej nevěstu, ženichovi. Prosím vás a zároveň vaše svědky. Tady i spolu, prosím. Je svatba, máme šporovat. Dává, tmou tě nepřestává vést. Nést se řekou dál, doplout až tam, kde sílu ztrácí, k mořím se rozzáří. Yeah.
jenom chci plout, zkouším, co to dá být za vodou ve dvou. Nás nic nezachrání. Loknu. Oops, I did it again, baby. Máš dost odhodlání, já mám psa. Koho jsi to vzala? To není ten, co je na fotkách na radnici. Jo, jo. To bostil. Vydrž. This is where the movie gets its mojo, baby. Groovy. Yes. All right, everybody. Music video, take two. It's Britney Spears. Dobrý den. Dobrý den. Jsi nešťastný, bore! Čekaj, ještě jako modré. Pánky, no. Co tvůj dětka si bude o nás myslet? Nic. Bore! Vy máte oba dva půl diplomu tady a každý máte půl diplomu tady. Děkuji. Nevím, jestli to budete rozkolovat tady a to tady. Já první? Já vím, že jsi to dělal vždycky přes ruky. Jo. Jeden musí nakrmit druhý, jo. Aha, to vlastně jo, ježišmarja, pak to. Jedno za mamku, jedno za taťku. Pořádně jinak, pořádně. Je to blíž. Nedělej. Dej mu pořádně. Žádná dieta.
na dvory. Tak to je dobrý. Dobrý? To je dobrý. Polivka byla výborná. Ne, normálně jako typo. Polivka byla výborná. Ladies and gentlemen, Mr. Quincy Jones! Yeah! This is where the movie gets its mojo, baby. Groovy, yes.